Dobrý den, vítejte u hypotečního slovníku a dnes bonusové video na téma bankopojištění. V posledních 3 videích jsme se bavili o tom, co to vůbec bankopojištění je. Mohli jste se dozvědět, že některé banky dávají podmínku sjednat bankopojištění, která může být ať už kladným nebo záporným vyhodnocením schvalovacího procesu celé hypotéky a nějaké klady a zápory. A dnes se podíváme na jeden bod právě skladu a záporu, který se opakoval, a tím je cena. Cena souvisí právě i třeba s úrokovou sazbou a RPSN, o kterých jsme se bavili v minulých tématech. Ale co je důležité, že já osobně se s tím samozřejmě setkávám na denní bázi, když mě oslovují klienti s nějakou nabídkou, ale i osobně to vidím v televizi, v reklamách, na Facebooku, v reklamách, v inzercích a tak dále. Úroková sazba již od. A již od 5,19, 5,29, to už je jedno, ale důležité je, že to již od znamená, že to je nejnižší sazba, která je samozřejmě spojená s dalšími produkty, jako je právě bankopojištění, může tam být sjednání kreditní karty, kontokorenty, pojištění majetku a tak dále a tak dále. A samozřejmě já, když dostanu na stůl nějakou poptávku, tak běžné otázky, fixace, výška úvěru a tak dále, tak jeden z dotazů je, to máte včetně pojištění? A 75, možná i 80% odpovědí je, jo, to já nevím, ale asi ne. Ale realita většinou bývá právě opačná, že tomto bankopojištění sjednáno je právě, aby ten klient dostal na stůl tu nejlepší nabídku. A potom ve výsledku to porovnává s nějakou jinou nabídkou, která třeba to bankopojištění neobsahuje. Jo, proto já standardně, když klientům dělám nabídku, tak to neobsahuje žádné další produkty, jako je pojištění právě té hypotéky, jako je pojištění majetku a tak dále. Prostě to je čistá sazba, která je spojená vyloženě k té hypotéce. A teď k té ceně. V popisu videa najdete zhruba 2 roky starý článek, kde jsem toto téma podrobněji rozebíral. Jediný rozdíl, který tam je oproti dnešku, jsou úrokové sazby. Já vám schválně ještě pod to hodím do popisu nějaká aktuální čísla, abyste to mohli porovnat z dnešní doby. Ale tím hlavním, proč vlastně se o tom bavíme dnes, je to, že právě úroková sazba, například 5,29, je nutná, aby byla spojená s bankopojištěním, které může stát v některých případech od 8 do 10% měsíční splátky. Pokud si vezmeme 5milionovou hypotéku, která bude na 30 let, bavíme se tady dneska o splátce kolem 28 až 30 tisíc. V tenhle moment to pojištění tím pádem bude stát zhruba 2,5, někdy i 3 tisíce korun k tomu, co je navíc nad splátku. Samozřejmě dostanu slevu na úrokové sazbě, takže mi to celkové pojištění vyjde o trošku méně, protože samozřejmě celková splátka bude menší. A pokud já klientům dělám nějakou nabídku, tak právě porovnáme opět tyto varianty. To znamená, dostanu sazbu bez pojištění, které splátka bude například 30 tisíc korun, a sazbu s pojištěním, kde splátka bude 29 500, ale bankopojištění bude stát 3 tisíce korun. To znamená, že reálně mě to bankopojištění stojí 2,5 tisíce korun v navýšení vlastně té splátky. A teď je otázka, jestli na daná data, která já od klienta dostanu, jsem schopen toho klienta pojistit někde individuálně na stejná rizika za méně než 2,5 tisíce korun. Samozřejmě neberu další negativa, o kterých jsme se bavili v minulých videích, bavím se tady vyloženě jenom o ceně. Takže tohle je důležité při tom srovnání a právě, jak už jsem zmiňoval v minulých videích, mám vypozorován nějaký věk, kde se to právě cenově láme. To znamená, že v tenhle moment těm klientům může vyjít lépe finančně, že si vezmou vyšší úrokovou sazbu a k tomu individuální pojištění a ve výsledku měsíční splátka bude menší. Takže tím bych uzavřel téma bankopojištění a v příštím týdnu vás čeká další téma, které už dnes připravuji. Tak hezký večer.